Nazdárek přátelé, vítám vás u čtvrtečního streamu. Ahoj Mikey, Kubino, Archie, Dajžne, moje slavná titínka a všichni, co tu jsou, nebo přijdou, nebo se koukají ze záznamu, tak vás všechny vítám. Jak vznikl člověk? Mikey vznikl tak, že se lidé dotýkají. Tak vznikl člověk. Pá, pá, pá. Tak, my si dáme dneska kratoučkej stream, abych se psychicky připravil na zítřek. Zítra budu chtít znovu hrát západ, ale zkusíme ho dát 2-3 hodiny. A potom možná, nebo chtěl bych The Walking Dead na 2 hodiny. Tak uvidíme, jak nám to půjde. Děkujem, jsem nevěděl. A jak se dotýkají? Myslím tě, šáhnou si hele na čelo, jestli je teplý nebo studený. A pokud je teda studený, tak vedle tebe se objeví hned novej zdroj člověka. A pokud je to opačný, tak bohužel... Bohužel nic nevznikne, ale minule jsme tady pojmenovali vlastně město Kaštan 80 a rovnou, abych zase na něco nezapomněl, tak jsem tady konečně pojmenoval město Handik 1222. Doufám, že jsem to napsal správně, ale já myslím, že jo. Pokud si toho nevšimne, tak to bude ještě daleko lepší. Tohleto město se podle mě tak nejmenovalo, takže to musel někdo pojmenovat. Já bych tady rád někam dal naší slavnou týnku někam. Otázka je kam. Máme to tady všechno pojmenovaný, takže možná po ní přejmenujeme tady potom to nejzácnější a tím je Alexandria, takže si počkáme na to, ona si buď všimne nebo nevšimne a máme klid. Člověk vznikl evolucí. No jasně. Ale organismy, které byly před člověkem, tak přiletěly z vesmíru, tudíž by se dalo říkat, že jsme z vesmíru. Nějaká nová víra, náboženství Patragon? Ne. Žádná víra. Věříme tady ve velkém. Jak to, že nemám vlastní město? Žádný ve velkém. Věříme tady císaři Patragonovi, takže to je ta naše víra. Všímám si, to je v pořádku, takže doufám, že si potom všimneš. Jak to, že nemám vlastní město? Jardo, nazdar, vítám tě tady. Tím pádem, Dajžne, až tady něco dobijeme, tak ti to určitě přejmenu, ale... Já ti tam nebudu moci dát teď zatím 28, protože mě by se to přeplo. Ale neboj se, udělám to do příště. Nebo do příště, do zítra. Za chvíli ho mít ti budeš? Vidíš to. Jak ti Kuba řekne, že ho budeš mít, tak ho prostě budeš mít. No čet, jak vznikl vesmír? Ty něco píšeš, že se takhle ptáš, nebo co se děje, nebo proč máš takovýhle otázky? To je ta tvoje seminárka, píšeš o tom, jak vznikl člověk a jak vznikl vesmír? Nebo máš dneska slabší chvilku a zajímá tě to? Nitra je volná. No, ale já nebudu moci to přejmenovat, víš? Dajžne, nebude ti vadit, když nebudeš Dajžen 28, ale budeš prostě jenom Dajžen. Že budeš jako takhle, Dai. Jak tam seš, Dai. Gn. Nebude ti to vadit, když budeš takhle? Nebude. Já to případně teda potom dodělám, takže budeš prostě ta 28, ale já jak bych teď dělal 28, tak mi to přehodí úplně někam jinam a to se mi teď momentálně nechce. Tak, nebudeme zdržovat. Jinak, týnko, když budeš jít zítra, tak zítra budeme streamovat. Cca od 5 hodin. A měl bych hrát teda zase opět tohle, ale
Případně pokud se s nima pojmenuješ, popovídáš, tak to bude úplně jedno. A potom bych chtěl dát do Walking Dead, ale to si myslím, že odpadneš zase jak moucha. Nitru ne. Přišel si o Nitru? No jo, no. Nějak to potom pořešíme, hele, tu tvoji Nitru. Ale já teď potřebuju hlavně rozsekat tyhle ty armády, takže já se sem přesunu. Takže utíkej, Foreste. Budu chtít rovnou nějaký jednotky udělat tady. Rovnou nějaký tady, protože tady se nám teda dělá brutální rebelie. Přišli jsme o Banskou Bystricu. Na mrtváky bych přišla, ale večerku mám po večerníčku. Tomu věřím. Tomu věřím. Mně je úplně jasný, že odpadneš. Prahu přejmenuj. No právě tu jsme přejmenovali na Prahu, tu nemůžu přejmenovat. Praha je pro nás tady obrovská vzácnost. Takže tak, no. Tak, my budeme chtít asi vybudovat nějakou armádu, jenže tam je problém, že my nemáme žádný schopný tady generály. Jinak minule teda jsme se dočkali takového tvrdého ústupku. Schválně jsme vyzkoušeli, jak Hunové bojují po smrti Attily, takže jsme hned ztratili dvě armády, ale to bylo schválně. Rovnou teda, aby nám přežili tady ty armády, tak si dáme Artušovi věrný. A jdeme tady tvořit nějaký armády, takže si dáme třikrát jízdu, třikrát střední. A možná dáme ještě, tu jízdu přece jen využíváme nejvíc, takže dáme 4 a 4, pak dáme nějakou pěchotu a teď jdeme rozhodně stavět, když na to máme finance. Kaštan 80, ahoj, vítám tě tady, i my tebe vítáme. Majky končí s náma. Fantunku, nazdár, vítám tě taky tady. Majky, jak to vyřešíme, hele? Já budu chtít Dajna potom šoupnout někam jinam, ale rozhodně budu chtít Alexandry teda pojmenovat po naší tady slavný týnce. Případně by tady mělo být ještě jedno město. No, tady bude víc měst. Tady bude víc měst, to pojmenujeme potom. Dáme tady Dajna, dáme tady všechny. Tak jaká dneska? Hele, dobrá, dneska jsem měl volno, takže konečně volno. Tak jsem koukal na seriály a odpočíval jsem. Jak ty? Byl jsi v práci, nebo ve škole, nebo kdekoliv? Ale tím, že vlastně máš syna, tak asi do práce, to je jasný. Tak, rovno tady dáme síť akvaduktů. Ať se nám tady trošku zvedne ten veřejný pořádek. Co se týká jídla, máme 90. A tak by možná nebylo špatný tady dát rovnou ohrady ovcí a případně sem dát zase nějaký hry, aby ten pořádek se zlepšoval a trošku nám to hodilo nějaký mince do kapsičky. Tak. Na to, že jsem tady zase se chvástal, že máme hromadu peněz, tak už nemáme absolutně nic. Ale my si tady dáme, s jídlem jsme na tom 80, takže tady dáme termae. Maloměstská vodárna. Ať se taky konečně trošku vykoupou. Syna nemůžeš mít už na škole, ale jeho syn, pokud jsem to dobře pochopil, tak je menší, takže... Archie, máš plánu dobít Řecko, Patragon, jestli bych nemohl mít město tam? No tak tím, jaký máme podmínky, nebo jaký podmínky jste mi dali, tak asi budu muset dobývat, no. Venédové, rozhodně nechceme mírovou dohodu, potřebujeme vás rozsekat a trošku potrápit. Což evidentně vypadá, že oni budou trápit mě a zrovna Uzarka. To nejdobrý. Majky, nebreč. Já ti to potom přejmenu. Patrago, jestli moje
Jméno, ještě jednou přečteš Dungeon, ti schodím na barák atomovku. Mně se to strašně líbí, ta zkratka. Dungeon je hezký. Mám jediný štěstí, že nemám barák, takže... můžeš to hodit kam chceš. Podíváme se, co musíme dobít, no. Ale jako máme ještě dost a bude hodně ještě měst, takže kam jde ta armáda? Sakra práce. Nebudu se nikam přidávat, už takhle máme teda válek nad hlavu. Co tam psal? Práce, jo jo. Tak nám řekni nějaký lepší název. Přesně, když ti nemůžu říkat Dijon, tak mi řekni, jak ti mám říkat jinak. Markomane, ale dáme s nima dohodu. Old Bubu. I tobě krásné odpoledne. Kolko dílů máš přetočený s Adgarkem? Hele, mám ještě dvě, pokud se nepletu. O hordu méně, takže jo. Dobrá, 2400 je krásný, takže to vezmem. Hele, mám ještě dva díly přetočený, akorát teď teda se s Adgarkem nějak nejsme schopni nějak domluvit, no. Takže on teď dělá noční směny, tak chápu, že se potřebuje vyspat a hlavně taky asi potřebuje vidět svou nevěstu. Takže to všechno chápu. A já příští týden mám ranní a on má zase snad odpolední, takže úplně nevím, jak to dáme. Teď vůbec nevím, jak budeme točit, ale naštěstí ještě dva díly mám. Tak, vojenské obklíčení tady máme. Činnost nepřátelského agenta zase, co jinýho. Hrozí spoura. Kde mi hrozí spoura? Sakra práce. To už není normální tady, jak je ta rebelie pořád. Co tady ta? Někde byla armáda, ale my jsme ji vyslali pryč. U Mikeyho je zase rebelie. To je úplně jasný. To jméno už si o to říká. Může zatím točit Mercy. Hele, to musím. Já jsem teď dlouho nenatáčel nic. Takže se budu asi muset vrhnout trošku do natáčení. A vrhnout se do Mercie. Takže... bych jí teď měl točit co nejvíc, případně jí dohrát. Jenže asi kdybych to čet jako Dijon, i Dijon jde, no ale Dijon, no, dobré. Nějak ti budu říkat. Pokud ti řeknu špatně, tak to již tak prosím tě neposlouchej, anebo si k tomu vždycky pust nějakou písničku, abys nebyl rozčílený. Ale Mercy budu točit, no. Zítra by měl vyjít další díl. Takže Fantomku, jestli se ti ta série líbí, tak si myslím, že se ti bude líbit i zítřejší, nebo zítřejší díl. Tak, tohle nakopneme, trošku načutnem. Do vzácností. A tady se nám to prostě bouří. Já když srovnám prostě Mikeyho provincii, Fantomů v provinci, tak všechno je to na stejný brdo. Nevím, co jste tam teď zablokovali. Jaký to je, vždycky, když to je zablokuje. Kdyby tam byly nějaký špatnosti, ale ono tam špatnosti nebyly, ne? Já potřebuji to tady nějak zlepšit, dáme to pryč. Dám ti pryč dílny, Fantome, omlouvám se ti, ale nedá se svítit. Dám ti tady... divadlo, to by bych dal divadlo, hele. Ty seš takový náš divadelník. Takže ti dáme tady divadlo. Nevím, co tam psal, hele. Jestli někdo víte, co tam psal, tak mi to už tak řekněte. Tak, konečně to tady rozšíříme. Ale já bych sem potřeboval vyslat tu armádu, sakra práce. Bych potřeboval, abys na mě zautočil. Jak dlouho tam vydržíme? 4 kola. Tak to je v pohodě. Rovnou tady jdeme zautočit na ty huny. Tak, tím pádem jsou jejich dvě armády teda trošku poníčený, ale nelíbí se mi, kam jde tahle armáda.
To se mi fakt nelíbí. No uvidíme, kam dojdou. Tak, tady máme 1000 armád, takže bych je měl stáhnout. Ale tady je armáda. Tak to bych taky mohl jako porazit úplně bez problému, ne? Tak běž. Tebe si vyšlu pryč. A jdeme rozsekat nebo pronásledovat tuhle tu hunskou armádu. Případně půjdeme rozsekat tady ty zbouřence, kterých tady máme teda dost. A rovnou si tady začneme teda tvořit nějaký jednotky. Tak, dáme 4 kopií. A střelce, dáme nějaký střelce, nebo nebudeme dávat střelce? Dáme 2 střelce, i když je za stolik nevyužívám. Tady by bylo taky fajn, kdybychom už konečně dali dokupy tuhle provinci, akvadukt. Dáme tam akvadukt. A dáme sem rozhodně jídlo. A pak musíme zabrat tohle město, který mi kdysi dávno před lety zneškodnili. Tak, co tady? A tady konečně bychom se mohli posunout trošku dopředu. A půjdeme si zabrat nějaký další město. A vezmeme zpátky Ondru, kterýho jsme teda s prominutím ztratili. Co tady máme? Jo, dáme si nějaký jednotky. Proč jako ne? Sice máme teda hodně žoldáků, ale oni se mi teď jako dost vyplatí. Trotovi tady dáme akvadukt. Případně mu tady dáme rychlost výzkumu, to by se nám taky šiklo. A dáme si další kolo. Vítej na temné straně. Já jsem šikanovaný. Takže začínáme tady mít druhou osobu, která se přidala k Mikeymu. To snad ne. Phantom ten je zatím takový jako neutrální. Občas má na srdíčku, že by se připojil k Mikeymu, ale občas prostě má takovou tu chladnou chvilku a drží se mnou. Ne, ne. Vaše síla vůbec neroste. Můžete mi vysvětlit, kde se vzala pro boha tato druhá armáda? Tak klidně pojď. Teď klidně pojď. To už si netroufneš, co? A proti Mikeyho 57 bloků má jenom 2 bloky. To je v pořádku. To zatím máš co dělat. Ještě těch 55 máš před sebou. A zase tam sundali další město. To už jsou takový otrváci, takový trpáci. Ale brzo už budeme v takové situaci, že budeme mít klid. Co ti je dneska? Nevím, hele, co ti je. Nevím, proč píšeš tak zvláštně. Asi evidentně máš před sebou ty seminárky a jsi z toho trošku nešťastný, asi ne? Třeba bych, aby Galové mi trošku pomohli. A tohle taky průser. Vy se tady naháníte, furt se tady koušete do zadku. Ale že byste tady něco... No a je to tady. Čítají celé věty, nemůžu. Jak tam jsi sprostej, hele, tak to nejde. Patragon není sprostej a když by byl sprostej, tak... Můžu mít špatný vliv pro mladší osoby. Ale kdybys tam třeba napsal do kurníku třeba. Nebo že píšeš jak... No. S čím by se to dalo srovnat, aby to bylo hezky napsaný. No se najde hodně slov, ale možná... Dlaždič. No. Přesně. To se nedá. No tak... Když jdeš něco psát, hele, tak se ujistíš, že to máš v pořádku a potom normálně jde enter, ne? Řekni si, mám to správně, mám. Tak prostě
pošlu to do světa. Tak to udělej takhle. Já si myslím, že tuhle tu bitvu teda jako úplně lehce prohráme, ale... Kaštan jde. Takže i Kaštan teda se mě snaží takhle jako zradit, nebo co se děje. A je tu další, no? A je tu a další. A vaše povolání! Jste se rozhodli, že se přidáte na temnou stranu? A já jsem tady zapomněl na jízdu. Zase přijdeš o město? Ne, to je taktický ústup jenom. Ale zrovna tohleto město tam budu mít strašně úplně mimo, no. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Má strašně moc jednotek, to nemám šanci. Naše síla roste, ale neroste, hele. Kaštan ten podle mě tam udělal nějakou špatnou chybu, jinak ten by nechtěl jít podle mě na temnou stranu. Temná strana vždycky prohraje, takže můžeš být sebe víc silnější, ale majky stejně dostaneš prostě, no. Proto dostáváš bloky, prostě ta temná síla nemá žádnou šanci a já jsem si tady pokazil tu jízdu. Takže to tady schytám takovým stylem, že nezruším ani ten onager. No co se dá dělat, no? Jdeme zrušit ten onager, jestli to vyjde. Což evidentně asi nevyjde. Sakra práce. Jeď tam. Tak, už jsem dojeli. Až teprve teď, jo. Já bych tohleto asi zrychlil, protože tohleto bude asi jakoby silný trápení. Ani jsme ten onager nezrušili, což je teda bordílek. Jo, hlavně dej bacha na caps lock, no. To má pravdu. Kubí. Tak, tohle to bude veliká rychlost prohraná. Ale zkusíme takto, jestli nám to k něčemu bude. Akorát zkusíme sem dát zápalnou střelu, trošku to zpomalíme zase, ať nejsem tady jak vyplašený kuře. Tak, nějaký jednotky jim pobijeme, ale horší je, že já třeba ztratím tu... ztratím to město. A obávám se, že žádnou armádu k ním jako nedostanu. Abych si to město vzal zpátky. Ale potřeboval bych, aby se takhle trošku nějak srovnal a pokusil se střílet trošku lépe. Ne, oni se stejně prostě natoče jak největší. Nightbot má velmi citlivý sluch, takže spíše bez kapsu. No. Má nejspíš nějaký asi osobní problémy, že neunese hodně věcí. Hele, ale vypadá to, že jejich jízda by mohla dostat. Ale potřeboval bych, aby to tam najeli všichni. Naše sídlo hoří, tak to je ještě lepší. Takže jim předáme jim spálené město. Tak, kupředu chlapi, kupředu. Polepším se, pořádku, pořádku. Zítra bychom měli dát ty 2-3 hoďky, no, západu. To už bychom se mohli jakoby někam posunout. Doufám teda. Pokud teda se nezbrzdím dneska, zítra to budu se dohánět, což se asi stane, ale... Ale uvidíme. Jinak, jaký jste měli den? Jak bylo ve škole, jak bylo v práci, co jste dělali potom, po škole, po práci? Koukali jste nějaký seriály, nebo jste se nějak poflakovali, nudili, pustili si hudbu? Co jste dělali? Legio! Tak, kupředu. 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 Tohle je průser, toho jsem si nevšiml. Šlo to. Já doufám, že zítra to nebude nic těžkýho v práci, aby byl v klidu. Majky to číst nebudu.
den na prd, a co se seriálu týče, tak dokoukávám Attack on Titan. To je co? Sakra, dostaň pryč ty koňáky. To je anime. Se na to podívám. Já jsem zase si pustil ten... pustil jsem si zase Hvězdnou bránu. Jsem takový blázen, už po tisícátý. Ale nějak si mi nechce koukat na nic novýho, no. Dostal si klíč k jedný hře, jo? Doteď v práci a samý schůzky a průsery. Jak to? A co děláš vlastně za práci, jestli to není nic teda tajemného? Hele, možná... možná, že vyhrajeme. Kdyby se nám podařilo jim zabít generála, tak by to možná jako teoreticky šlo, ale... Hvězdnou bránu, seriál nebo film? Hele, koukám zase na seriál. Film se mi líbil jako z těch tří, se mi líbil jenom ten jeden. Zapte toho generála, ať se jim tam morálka zlomí a pak tady tu jízdu dorazíme. Hele, jste tady, jo? Zkus je tady pokropit. Střílej. Střílej. Dozad. No. Nádhera. Zkus tuhle tu jízdu nějak tady pochroumat. Jo, ona je pryč. Dobrý, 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 dobrý. Hvězdná brána je kultovní a ta se nikdy neokouká, přesně, už jsem ji viděl tisíckrát. Ale nejlepší prostě jsou ty díly, kde jsou Guaudi. To je asi nejlepší. Ty Orájové, ty už mě potom teda jako nebavily. A ty Lego stvořený přístroje, tak to snad bylo ještě horší. Musíš už jít, jo, hele, měj se hezky, jsem rád, že jsi dorazil. Řeknu ti teda zase po mým, Dajgne, ale Dajgn, máš tady oboje. Jsem rád, že jsi dorazil a případně budu rád, když se objevíš zítra. Ale my nejsme zatím stále schopní sejmout generála. Možná se vrátím, no pokud budu ještě streamovat, tak klidně doraž, no. Ale jinak jako jsem rád, že jsi přišel. Já se taky koukám na seriál a z těch tří filmů jsem viděl jen jeden. A to tu misi na Abydosu. Ta byla nejlepší, hele. To je moje jedna z nejoblíbenějších. Seriál jsem ještě neviděl celý, ale každým dnem se polepšu. Asi jediný, co podle mě tu sérii tak trošku kazí, je odchod Andersona, SGC, no. Jako, tam kde jsou Goaudi, tak prostě mi se líbí každý díl a je mi po podstatě úplně jedno, kdo tam hraje nebo nehraje. Povedlo se jim to. Škoda teda, s kým si nepohráli víc, což mě naštvalo úplně ze všeho nejvíc, tak je Soulcar. Ten mohl být úplně epický, ten mohl být epický. A sakra by mě zajímalo, proč nevydrží ta jejich morálka pro boha, teď to musí vyhrát. Zítra bude stream, to nevím, jestli dorazím, ale zítra bude stream, no. Zítra bych měl dát 2-3 hodinky. Já už nemám toho střely. Zkus jednou vystřelit, pro mě. Zkus jednou vystřelit. Nic víc po tobě nechci. Zkuste si s nima už tady něco pohrát nebo něco udělat. Běž. Běž. Nepřátý si generále mrtev. Yes. Tak, teď nebo nikdy.
Paráda, paráda, tohle bychom měli. Tak teď jenom tady naháně tyhle ty střelecké jednotky a to by mělo být konečný. Dělej, dělej, no, no. Tak, trošku to zrychlíme a uvidíme, čeho se tady dočkáme. Máme tady někde nějakou skrytou věž někde? Nebo nějakýho ožrálistu, že by tady začal kropit? Asi ne, no. To je špatný. Hele, tebe si vezmu. A tebe budu chtít poslat sem. Náš císař je silný, je mocný, přesně tak. No, no, dělej, běžte jim pomoct, běžte jim pomoct. No to jsou. Dělej, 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 sem. Sem, sem, ukonči to velice rychle. Nádhera, to je přesně jak to Patragon má rád. A jdeme se pojat tamhle za nima, jenže já tam asi nedojdu. Ne. No, no, no. Tohle není možný, že takhle rychle střílej. Sakra. Tak si odpočineme. Patragon až na ty politické díly jsou jinak všechny dobrý. Mně ty politické díly přijdou nudný. Zrovna tobě. Teď politika je tvoje. Bitva se nevyvíjí náš prospěch, to jako mi chci říct, že Onager jako má proti mě nějakou šanci vyhrát, jo. Je teda pravda, že já se k ním nedostanu, ale zkusíme to obejít. Jaký zvuk? Atlantida je taky suprová, je v pohodě. Ale nejnovější díly Hluboký vesmír byly na prd. No, to mi říkal táta, na to já už jsem nekoukal. Atlantidu jsem viděl taky milionkrát. Celkem se mi to taky líbilo, pokud se tam neobjevily ty stroje. To jo, dám jim vydechnout, no. Akorát je potřebuji tady někam připravit. Ale musím jít ze dvou stran, aby alespoň jedna jednotka tam došla. Nedostřelí na mě, ne? Raději se schováme. Myslíš replikátoři? Jo, jo. Ty byly extra nudný. Ty mě nebavilo nejvíc ze všeho. Tak, jak jsou na tom? Svěží, hele. Tato jednotka je svěží. Ještě tomu dáme chviličku a běžíme. Já už teď do streamu, jak zase půjdu koukat. Teď vlastně jsem... u toho dílu, kdy Apophis se snažil zničit zemi. Svěží. Tak, zkusíme jít. Počkám si na Titu, ale až oni se otočej. Dun, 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 dun. Vidí je vůbec? Nebo je mi to úplně jedno? Tak pojď. Jim to bylo absolutně jedno, ale stejně. Podívejte se, jak jsou přesní. Kolik mají killů? No, tak by měl být konec. Yes, yes. Tak. Říkal někdo, že prohraju. A číslo dílu, prosím tě, je to poslední díl první série a první díl druhé série. Porazili Asgardy. Co myslíš teď? Jo, replikátoři, že porazili Asgardy. No, jenže oni se ty Asgardi porazili sami, teda, jako mi přijde. Na to, jak byli silní, a měli prostě takových možností, tak... Za vítězství!
se, jak nemáme vůbec dobrý. Tak, zranění, Illyrie byla zničena, nepřítel byl zabit, dětská úmrtnost, hrozí spoura, ta nám hrozí všude a vždycky. Tohle je špatný, ale no, já bych je potřeboval rozsekat. Tahle armáda je zde, což znamená, že já se k ním pomalinku přesunu. A příštím kole zkusíme nějak zneškodnit. A potřeboval bych konečně... rozsekat tuhle armádu. Doufám, že dokážu porazit to, jestli budu muset bojovat, tak mě to nakrkne. Tak, nazdár. Tak, pro jistotu zdrhneme, kdyby náhodou. A s tebou utečeme zatím sem do toho města. A jak jsme na tom tady, vyšleme si už konečně tuhle armádu. Trošku dopředu, ale spíš mě to štve tady u toho fantoma, sakra, proč se to tady tak zhoršuje? Zkusíme tam dát kapitol, jestli nám to k něčemu bude. A zkusíme tady dát další hygienu a veřejný pořádek, jestli nám to nějak pomůže k něčemu. Patragon Asgardy zabil dlouhý život, to je pravda, protože se s každým dalším klonem generovali a v posledním díle spáchají hromadnou sebevraždu, aby ušetřili další klony nemocí způsobených generací. Degenerací, jo. Že by Phantom stavil moc křížů? Nevím, staví tam něco špatného. A evidentně se s tím nedokážu nějak vypořádat stále. No nevadí, hele. My příštím kole teda budeme chtít zkusit tady ty huny konečně zeškodnit. Tady se nám staví další armáda, kterou budeme chtít asi nejspíš vyslat tady proti těm rebelům. A jsem zvědavý, jak to tady dopadne u Mikeyho. Já si myslím, že to budu muset bojovat. Což se mi teda absolutně nechce. Tak, jdeme se podívat tady na ty armády. Tady ta armáda už je připravená. Buď s ní dojdeme sem, což by bylo asi nejlepší. Pokud tam teda není nějaká skrytá armáda, což by doufám neměla být. A potřeboval bych nějaký agenty, takže pojď sem. Pojď sem a zkusíme tady někoho zavraždit, hele, nejlépe tebe, abys mě už tady neotravoval. Ať je tam úspěch. Výborně, tak. Ty jsi guvernér, takže ti tady dáme daňovou sazbu ani ne, dáme ti tady hlídku a dáme ti logistiku, to jsem taky nechtěl. A pak bych chtěl ještě 13 000 já pošetřím. Posunout si tuhle armádu, ať si to můžeme s nima konečně nějak jako rozdat. Příštím kole to uděláme. Nebojuj, nech Mikeyho padnout. Patragon, jaký máte názor na Barbary seriál? Já jsem zkouknul první díl a mám z toho smíšený pocity a moc se mi nechce se koukat dál, tak... U tebe mi je to jasný, že jsi hodně vybíravý. Jako mě to třeba špatný nepřijde, no. Ale u těch barbarů, že jsou nějaký dva různý. Já viděl jeden, ten byl dost dobrý. Štanukové zase. Archie, mě se hezky, jsem rád, že jsi dorazil. Budu rád, když přijde zítra. Jako těžko říct, no, mně se tady ty seriály takový líbí. Je teda pravda, že tam je ještě ten jeden japonský. A ten jsem ještě nedokoukal. Mě už v tom prvním díle mě málem zabil ten římský tábor. Horší zpracování jsem fakt ještě neviděl. Já nevím, co ty bys chtěl furt od těch seriálů a filmů. Já nevím, já takovýhle věci vůbec neřeším, mě úplně jedno, jak je to prostě udělaný, ty tábory nebo takovýhle věci. Já mám prostě rád, dejme tomu tu historii, co tam povídají, nebo dejme tomu tu bitvu, to jestli má na sobě pláštěnku, nebo
ze zlata brnění to fakt neřeším. Což samozřejmě, kdyby měl pláštěnku, tak asi bych se divil, co to za kravinu, ale doufám, že mě chápeš, jak to myslím. Tak, máme tady dokonce i franky, no jo, tak to se nám tady krásně bouří. Patragon, máš Lidl vkus? No. Sakra. To není možný tohleto, to není možný. Poslední pokec s Varom je topka. Patragon, když už dělají římský tábor, tak očekávám kůlové opevnění a ne klacky zapíchané do země a mohutnou bránu, ne pár klacků svázaných k sobě, obzvláště po vybrání tributu, kdy hrozí spoury. Majky 8% baterky. Nějakých 15-20 minut, to ti vydrží. Jestli máš teda novej telefon, pokud ho nemáš už 300 let starý, tak by ti to měl vydržet. Jako Kubíno, já ti na jednu stranu chápu, ale na druhou stranu můžeme být vůbec rádi, že takový seriály dělají. Furt lepší koukat na tohle, než kdyby nevydávali vůbec nic. Jediný tady pozitivní je, že nemají proti nám žádný střelce, takže my je tady půjdeme krásně pozabíjet. Takže dáme sem kopí, dáme sem i pěchotu. Dáme sem. Tebe dáme sem jako zálohu. Jízdu, dáme někam sem a ještě si počkáme tady na tyhle ty naše podpory, což doufám, že tam dorazej a dokážou se normálně vylodit. Tak, jdeme na to. Hlavně si nabíjte telefony na zítra, jinak Fantome, nevím, jestli jsi mě předtím slyšel, rád bych zítra dal 2 hodinky, možná 3 hodiny za západ. Uvidíme, jak nám to půjde, nebo jak nás to bude bavit. A pak bych chtěl dát The Walking Dead. Ať mi můžeš zase nadávat. Tak, pojďte. A příští týden dáme Roxolany. První nějaký díl. Ať má Mikey radost. Hlavně mu to nějak jakoby splatím. A chtěl bych rozehrát i novou sérii z Británie. Ano, ale představte si, že ten římský tábor v Barbarech je něco, jako kdyby udělali orloj s bílou fasádou a plastovými apoštoly. No tak jako, pokud se na to dívají takovýhle prostě takovýhle lidi, co mají ze všeho nějaký nebo z každý věci nějaký problém, no tak jasně, že jo. Ale jako máš pravdu, no tak asi by si s tím měli vyhrát. Já to myslím jenom tak, že bychom měli být asi rádi, že vůbec něco vychází. A že se aspoň prostě snažej, no. Nevím, co ti na to mám říct. Tak, co ta jízda? Tak, jdeme je zneškodnit. Tady ještě dáme zápalnou a tě zkusíme pokropit. Výborně. Naštěstí má i lehkou jízdu. Tak se to dá. Patragon, když je budeš kritizovat, tak třeba zvednou kvalitu detailu. Ty si myslíš, jako, že když ty jim napíšeš, že se ti to nelíbí, takže oni si tě přečtou, jo? Myslíš si, že jako na to čekají, že zrovna jako ty jim třeba napíšeš, že se ti to nelíbí? To by muselo napsat prostě, nevím, uvidí to 80% lidí, tak těch 80% by na to muselo nadávat, aby se to změnilo. Což prostě nebude. No když jim napíše každý druhý, tak jo.
Když jim napíše každý druhý, tak jako asi bych taky jako věřil tomu, že to budou muset nějak změnit, ale... Tak, výborně, výborně, hele, pojď zpátky zase, nepřeháně, pojď zpátky. Počkáme si na kopí. Horší je, že mi tady asi vpadnou dozad trošku. Pojď sem. Všichni je pokropte. Všichni je pokropte. Ty pojď okamžitě sem, ať do nich můžeš nalítnout. No jasně, jako Kubíno, já tě na jednu stranu chápu, no tak jako, dejme tomu, zajímáš se o to, tak prostě to chceš mít stoprocentní, no, ale jak říkám, to by muselo prostě 100% těch lidí, co to viděli, tak napsat, že prostě větší kravinu nebo větší blbost ještě neviděli, aby s tím něco začali dělat, ale pokud ze 80% jim 60% napíše, že jsou naprosto spokojeni, až jim ukápla slina, tak bohužel, no. Buďme rádi aspoň za něco, ale historická přesnost je moc důležitá. Taky si myslím, že můžeme být rádi alespoň za něco. S tím souhlasím, že můžeme být rádi za to fakt, co vyjde. Na druhou stranu by se měli snažit dodržovat asi to, jak to bylo, no. To je zase fakt. Co ta jízda tady dělá? Můžete mi to vysvětlit? Co ta jízda tam zase vymýšlí za naprostý blbosti? Zkuste prosím sejmout tady ty kopiníky. My to zkusíme tady s jízdou obět. A myslím si, že tady tu bitvu vyhrajeme. Pa, pa. 51, no, snažíme se, děláme maximum. Mě by to aspoň tolik neštvalo, kdyby se omluvili za nehistorické prvky z nedostatků financí nebo něco na ten způsob. No, to je pravda, no. Kdyby řekli, udělali jsme to alespoň takto, omlouváme se těm, co řeší každou věc, ale nebyly na to peníze, tak jsme to udělali alespoň takhle, jinak by nevyšlo vůbec nic. Což si myslím, že je lepší, když něco alespoň vyjde. Jako kdyby něco takového jakoby napsali, tak asi by to každý i zkousnul. Tak, pojďte sem dolů. Nádhera, krásný charge. Charge. Vy běžte tady zmlátit. Kolik ta barikáda? Vy tam mlátíte jako čím? Jako klackama nějakýma obyčejnýma? 72%, no. Nepřáte si generály mrtev, to znamená, že by se jim to mělo brutálně rozpadnout. Paráda. Parádička. Dokázali jsme to. Tak, tohle máme. Já si ještě jízdu asi vyšlu sem a zkusíme oběd. A tím můžeme vlítnout dozad. A vy je klidně tady pronásledujte, abyste se nenudili. Tak, máme tu jízdu. Takhle jako Kuba trochu kritizuju Vikingy, no. Jste nároční, hoši, jste nároční. Já třeba jsem úplně strašně rád, že ty vikingský nějaký seriály vůbec vyšly. A pokud to obsadějí dobrýma hercema, nebo nějak to prostě alespoň si dají malinko záležet, tak je to prostě úžasný. To jestli prostě má sekeru jak z Pána prstenů nebo normální viking, to mi je úplně jedno. Důležitý je, že alespoň něco málo tam má něco společného s vikingama a že se na to dá koukat. Hlavně, že všichni herci mají dobové oblečení, germánský přízvuk. Jsou většinou čistí Němci, ale nedokáží udělat zeď. Vikingové jsou super, ale v některých chvílích jsem šel hledat ředidlo. Já tady mám samý náročný tady mám. Tak, zrychlíme to.
Vikingové jsou docela v pohodě, jen to oblečení a výzbroj katastrofa, to oblečení něco jako kdyby husa upálila v obleku. Upálili v obleku. Jste náročný. Můžeme být za to vůbec rádi, že to je. Ale moje jízda mi dostala. Ale zkusíme dát ještě charge. Zkusíme dát ještě charge, jestli nám to k ničemu bude. Oblečení jsem ožilil, ale taktiku ne. A tak oni taktiku dodržovali, viď, ze začátku. V těch pozdějších sériích vlastně už je tolik nedělali, no. Prostě šli na férovku. Ale při začátku tam dávali štítovku. To máš stejně jako hra o trůnech, že jo? Taky, když poslali někam nějakýho špiona nebo něco, tak to přišlo, nebo přišlo mi to, jak když tam jde tři díly, potom už to urychlili, že tam byl prostě během minuty. Kubium, jak říká Patrik, seš náročný, Kubo. Můžeš třeba říct, že 20 vikingů asi 80 sasů neporazí. Já si myslím, že 20 vikingů by dokázalo porazit i klidně 100 sasů teda. Sasové nebyly tolik silní vikingové, to byly řezníci, to byly válečníci. Ale jízda 204 kg, hezky. Pokud je mají dva bersekry, tak je to na pohodu. Dadapapa, ubránili jsme město, výborně, výborně, akorát. A Frigidové, by mě zajímalo, co tady chtějí ty. Do Sasové mají jízdu. Tak jízdu mají, ale tu pěchotu neměli nějak extrémně silnou. Tohle už není možný. Snad nebudu ani bojovat. Fantom, to je možné, ale dosti nepravděpodobné. Ale tyhle blbosti bych přijmul, ale rozhodně bych nepřijmul, že čtyři lidi ukradnou za přítomnosti guvernéra římského orla bez stráží a pak si odejdou hlavními dveřmi. Ale tohle bojovat už nebudeme. Stejně nemám šanci, takže potom si to město ještě tak zabereme. By tam bylo nějaké lepší opevnění, tak bych to dal, ale tohle nedám. Mají střelce, onegery a je nestihnu ani nějak pronásledovat. Takže na ně prdíme. Jak tady zase strávíme mládí. A jo, máte hodně věcí, máte pravdu. Spíš mě štve teda, že jsme ztratili to město, no. Afrika byla zničená. Z Kanza se hrozí spoura, to už není normální tohleto. Můžu sem vyslat nějakou armádu, abych to tam nějak jako třeba vylepšil, můžu. A už se vsadím, že tam mají posádku. Ale zkusíme na ně rovnou zautočit. Tak, měj se hezky. Dáme okupovat, nebudeme dávat žádný tady plenění nebo něco. Tak, město máme zpátky, což je důležitý. Tohle si samozřejmě opravíme. Dáme tady fontánu, dáme tady pole, to je všechno, co zatím tam dáme. Pro jistotu si tady naverbujeme nějaký asi žoldáky, další. Tak. A dáme si tam střelce. A potřebujeme vyřešit tuhletu stranu. Já se obávám, že mi zautočí tady na Bravos. Což asi nejspíš neubráním. A u Mikeyho to bude taky docela peklíčko. Zkusím sem někoho naverbovat. Nebudeme dávat obnovit odkaz, to rozhodně ne. Zkusíme taky dát žoldáky. A co teď s tebou, hele? Budeme zneškodnit tu armádu, nebo jim budeme zabrat tady Cydamus? Já bych klidně zabral ten Cydamus. Výborně. Tak, tohle máme. Okupovat. Budeme se teda muset ale vypořádat ještě s těma rebelama.
Tak, tohle si všechno opravíme. Dáme ti tady nějaký zkušenosti. Ať nežeru. A jsem si ani nevšiml, že takovýhle úplně tady, takovýhle písek tam někdo našlapal, ale to bylo vlastně tím, jak oni to srovnali, no. Hele, Ondra je opuštěný, což znamená, že my si to jdeme obsadit. Tak, nazdar bazar. Dáme zase okupovat. Samozřejmě si to tady dáme opravit. A budeme doufat, že tahle armáda mi to tady dokáže s guvernérem, no, to tady není. Morálka pro střeleckou jednotku. My tady nemáme žádný věci, které bych tam mohl dát. Provizní jednotky, dáme provizní jednotky něco. Tobě dáme taky zkušenosti nějaký, ale zkusíme s tebou ustoupit, hele, ustoupit zpátky k Trotovi. Spíš teda nechápu, že zase mě tady chytil nějaký agent, jo. To už začíná být taky fakt otravný. Štítová hradba je základ, to máš pravdu. Štítovka musí být. A tak oni to nechtěli dávat furt jako dokola, no. Tak jako začátku štítovou hradbu dávali. Potom už to prostě omezili, aby to nebylo furt stejný, jo. Tak, pojď sem. Zalez do města, příštím kole na to skočíš. Kubusíček. Kubusíček, no. Stádo ovcí tam dáme. Co tady za problém? Dáme další tady veřejný pořádek. A dáme tady síť akvaduktů. U Fantoma prostě nevím, jak to mám vyřešit. Tady se to bude bouřit prostě další roky, no. Další roky se to tam bude bouřit. U Reda je to to samý. Takže tím, že mě nesleduje prostě, tak se to bude bouřit. Ale já jsem tady podle mě chtěl dát jídlo. No, 136 minus, jo. Tak, kde jsem to nahrabal? Za to může tady tento guvernérovo sídlo. Je mi to jasný, je mi to jasný. Tak, tato armáda je připravená. Už bychom měli zautočit tady na ty dvě. Jenže je zima a mě se tam zatím jako nechce moc chodit, takže si budeme muset počkat, až bude nějaký lepší počasí. Tak, příhodný neúspěch, to jsem očekával. Zkusím ještě tebe. Úspěch, alespoň něco. Dáme poslední kolo. Red tě sleduje. Tak ještě, aby mě sledoval. Tak, co jste tam psali zase? Za nadávky. Já si jednu pamatuju scénu, kde mají vikingové štítovou stěnu. A sasové běží proti ním v rozpadlé formaci jak blbečci. Přitom kdybych to 20 obešlo a šlo severanům dozad, tak budou vikingové poražený jak dobytek. Pořezaný jak dobytek. A to je taky otázka, no. Buď v takové situaci asi neřešíš, jako, co by si mohl udělat lépe, ale prostě chceš si zachránit ten život, takže se snažíš zabít co nejvíc. Mati, přeji ti hezký večer. Dignan je zpátky, výborně. Ale je to těžký, no. Jako myslím si, že na každém filmu, na každém seriálu najdete vždycky něco, co je špatně. Ale já to beru furt tak, že můžeme být rádi za to, že vůbec nějaký seriály pro nás dělají. Natož ještě třeba v takovýhle situaci. A když už to je prostě nějak jakoby dobře obsazený, tak já prostě ty věci okolo nějak neřeším. Jako třeba ten The Last Kingdom je úplně suprovej. To jestli mají třeba špatný oblečení, fakt jedno. Mně prostě se líbí, jak ten příběh je a ty herci tam prostě sednou. V
Fantom a našlo o to, kdo déle udrží linii, ale kdo si to rozmyslí a zdrhne, jelikož středověký bitvy byly jatka, dokud začaly utíkat, tak se řezali, ať linii prolomili nebo ne. A už si dokoukal šestou sérii Vikingů, dávno jsem dokoukal. Jako třeba v tom jsem měl smíšený zase ty, no. Byl jsem zase v rozpacích. Prostě 1 až 4. To, co bylo potom, už bylo takový slabší, no. A ta šestá, jak umřel Bjorn, tak to už byla konečná pro mě. A Mikey, přijdeš o město. Ivar, mně přišlo, že Ivar se jakoby srovnal až úplně ke konci, že já jsem ho do té doby prostě neměl rád, to byl takový voca s prominutím. Ale v pozdější fázi, nebo jak umřel statečně, nebo jak se choval k bratrovi, tak jsem si ho potom ne jakoby oblíbil, ale už prostě mi přišel takový normální, no. Tak, kde budeme bránit? Mě půjdou asi tady tím středem, takže my si na ně počkáme. A docela by mě zajímalo, kde máme nějaký kopí, tady je. Tak, dám si tam ještě vás, ať vás můžu obětovat. Tak, tebe si dáme dozadu, tebe dáme sem, tebe dáme takto. To máme takových střeleckých jednotek, jo. To je trošku přehnaný, ne? To je trošku přehnaný. Tebe dáme sem. Dělostřelectvo necháme tak, jak to je. Jízdu dáme někam sem. A je to všechno, nezapomněl jsem na nic. Já doufám, že ne. Ještě jízdu tady bych zapomněl. Tak pojď. Dobrá tedy. Tak to máme připravený. To ano. Ale nemyslím to tak, že při útěku už to nebyl takový masakr. Jediné, co mi na Ivarovi přijde chytrý, je to, jak zdrhnul do Kyjeva. A to udělal dobře. A ještě ta ženská, jak tam byla. Ta byla ještě velice superová. Ale mně prostě přijde, že nevím, no. Zachoval se jako byl, prostě zradil Vikingy. Jako rozmazlený dítě prostě se choval. Neunes to, že prostě Lagertha mu zabila matku, přitom byla úplně k ničemu, ta podle mě nedokázala zvednout ani meč. A stalo se prostě to, co se stát mělo. Jako, šťabajzná, byla šťabajzná, no. A se mi fakt líbila. Tak, zkusíme to trošku zrychlit. Ivar měl plán, ale měl moc pomatenou hlavu, no. Tak protože ho tam učili furt, že jo, proti těm, že jo, proti křesťanům a furt, že jeho máma je nejlepší, přitom nejlepší vůbec nebyla. Úplně blbý. Hlavně nechápu, oni měli tolik bratrů, oni si mohli prostě udělat tak silnou armádu, rozsekat naprosto všechno, ale prostě bylo to takový, že jeden si záviděl furt něco a chtěl jeden bejt král, ten druhý nechtěl bejt, ale když už se tam dostal nějakou náhodou, tak ho prostě sejmul za to, že tam není on. Prostě takhle to bylo ale v každý době. Oni si tak záviděli úplně všechno. Ty Vikingové mohli dokázat daleko, daleko víc. A takových je jakoby víc hrdinů, co mohli nebo měli získat daleko víc, kdyby prostě měl pod sebou normální lidi a ne prostě zrádce nebo takovýhle dřeváky. Kdybych tam měl Kubu, Kuba ten by pro mě udělal první poslední. Já mám radši záporáky, kteří vědí, co dělají a nejsou to úplní pitomci jako Ivar, i když nebyl tak veliký, aby upálil každého, kdo jenom promluví. Je naprostý idiotství. No, to taky, no. On, kdyby neupálil ty svý lidi, tak si myslím, že by ho jakoby i poslouchali, ale můžete mi vysvětlit, co tady zase dělá, tady ten Newma tady.
Kubium to byla pitomost, ale pokud tohle překročím, tak nebyl tak špatná postava, co se týče vlastností. Nevím, já jsem ho neměl rád vůbec. Jak tam úplně narušil toho, nebo narušil, jak vlastně pokazil plány Bjornovi a všem tam ostatním, tak prostě mě tím nakrknul. Všechno mohlo dopadnout úplně jinak. I ta Lagerta by byla normální. Hlavně se prostě mydlili mezi sebou o území, kde prostě ani keř by nevyrostl, ale i tak se tam mlátili pořád. Vemte si, kolik bitek bylo mezi jakoby vikingama a kolik jednotek umřelo. Oni mohli mít prostě takový armády, takových věcí mohli obsadit. Koukám, že bych to měl dodívat. No to se rozhodně podívej na to. Proto taky Řím z partí dělal takzvané užitečné války, kdy mezi sebou bojovali například Krasa zradil Cezar s Pompem, když předem informovali party o jeho blížící se invazi, proto ho také u Kára zmasakrovali. Jenže to taky ale, že jo? Oni se taky dělali furt nějaký naschvály a taky to mohlo dopadnout všechno úplně daleko, daleko lépe. I ty Římani, já je mám strašně rád, ale chovali se jako prasáci, prostě jako blbci v hodně věcích. Každý si myslel, že má prostě větší pitlík než ten druhý a furt potřeba mít něco svýho. Museli všechno obsadit, místo toho, aby to vzali prostě nějak normálně a pak se domluvili třeba s těma zeměma nebo s těma národama. Jenže mír je nuda, no ale tak se podívej, jak to taky vypadá, že jo. Polovina zemí, kteří mohli být silní, tak mohli taky obsadit půlku světa. Dopadlo to tak, že jsou rádi, že mají 3 města. Nevím, no. Tak, jdeme je tady napadnout ze zádu. Terko, ahoj. Zase si přišla až na závěr. Za chvíli budu končit, ale zítra by měl být delší stream, jak jsem říkal, takže když bude štít, doraž. Tak, vyšleme tam i generála. Ano, ale každý si šel za svým. No, šel si za svým a nakonec nikdo neměl nic. Skončil jsem u první série, myslíš u těch vikingů, tak to si udělal chybu. Phantom on jenom byl užitečný, jak říká Patragon, a hlavně Řím potřeboval nepřítele, aby se mezi sebou nepovraždili v občanských válkách. Nevím no, jako mohlo to všechno dopadnout daleko úplně jinak. I ta Itálie, nebo celkově ten Řím prostě, ten mohl mít takový země mohl mít. Kdyby se prostě nechoval tak arrogantně, prostě tak úplně. Samý ten Spartakus, ten prostě kdyby si nešel za svojí pomstou, tak se mohl zachránit a mohl třeba vybudovat armádu. On prostě kdyby vyčkal ještě třeba rok, dva, mohl mít armádu jako prase. A Římu by potom mohl natrhnout jejich plavky, ale on prostě už chtěl, strašně chtěl. No jo, no, moc povinností a málo času, chápu, hele, chápu. Tak až budeš mít čas, tak se na to podívej, ono ti to nikam neuteče. Dragon, on by je měl, jenže co ti sjednotí lid více než společný nepřítel, který je může porazit. No ty to vidíš stejně jako oni a proto většinou prohráli. Já bych to viděl úplně jinak. A proto bych vyhrál. Já bych u toho Spartaka, já bych si počkal rok, dva, měl bych ještě trojnásobnou armádu, pak bych je rozsekával postupně. Absolutně by si neškrtli. Patragon, máš seriálové vědomosti? No tak... Tak jak to dělali v těch seriálech, já bych to udělal úplně jinak.
Tak, Mikey, zachránil jsem ti město. Po bitvě je každý generál chytrej. No tak jasně. Tam bylo nejhorší, že ty si prostě nemohl věřit nikomu. Ty, když jsi měl třeba, dám příklad, jo. Máš myšlenky, máš vojáky pod sebou a víš, co chceš. Ale stačí, aby si měl kolem sebe dva lidi, kterým věříš, důvěřuješ, obětuješ jim život. A když už se ti začne dařit, tak ten tvůj kamarádík si začne stěžovat na to, že by si měl raději tam na tu druhou stranu. Začne trošku žárlit, že si dokázal něco vyhrát. A prostě jednoho dne, a je úplně jedno, jestli tě miloval, jestli tě měl rád, jestli tě znal od malinka, prostě tě zavražil za to, že si dokázal víc jak on. A bylo. Takže i v té době se prostě ukázali lidi, jací k sobě jsou a jak se k sobě chovají. Třeba z toho má srandu, viď? Ale prostě tak to je. Vítku, ahoj. Sice budem končit, ale jsem rád, že jsi dorazil. Hlavně si připrav svaly na zejtřek. Tak, tohle bitvu doufám, že vyhrajeme, ale tím, že máme město, tak by to mělo být úplně easy peasy. No, je tady moc dír. Je tady až moc dír. Kde budeme bránit? Víte to někdo? Víte, konečně další export. Pojď se zapojit do diskuze. Tak, Vítku, řešili jsme tady seriály. A Kubí ten si stěžoval na to, jak jsou oblečený. Někteří byli i na mý straně, že můžeme být vůbec rádi za to, že ty seriály vůbec nějaký jsou. Na druhou stranu, kdyby řekli, že udělali to takto a líp to neudělali z důvodu, že nemají tolik peněz, tak asi by to taky bylo lepší. Nebo nějaký seriály třeba, že místo stanu tam hodili plachtu, tak kdyby si stěžovalo, prostě 80% to sledovalo. Alespoň 60% lidí by si stěžovalo, teda, že to je naprostá kravina, to, co udělali, tak by to možná i změnili, to je taky pravda. A pak jsme tady řešili hromadu postav, jakože třeba dám příklad, kdyby Spartakus se nehnal za vítězství a ještě vydržel třeba rok, dva, mohl mít trojnásobnou armádu a mohl ten Řím klidně rozsekat, ale spěchal. Spartakus už Itálii tak vyraboval, že už tam neměl důvod zůstat. Spartakus nepřežil, protože spoléhal na piráty. To je pravda. Tak, jak tady budeme bojovat? Potřebujeme bojovat nějak normálně. Budeme tady nahoře vyčkat, jako vždycky. Takže sem dáme střelecké jednotky. Jedny si dáme sem do zádu, kdyby nás chtěli obejít. A vás si dáme sem. A tebe si necháme tady vzadu. Takhle dáme střelce. Máme to hotovo. Ty si dej standardní. Dej si zápalnou. Vy se pojďte vylodit. Doufám, že mi to obejdete včas. Ještě nám přejdou spojenci. A Dragon ano, jenže plachta a stán není zas takový problém, ale Vítek ti to jistě taky řekne, že by 4 lidi ukradli za přítomností guvernéra Orla je fakt úplná pitomost. Počkej, to si musím přečíst. V jak kterém seriálu? Někde mi to oblečení vadí a někde ne. Ale jak odflákli tu nilfgaardskou zbroj, to jim neodpustím. Kaštán 80 blbost, ale za jakou cenu. Kdo chce moc, nemá nic, jak píše Kaštán. M-
Mohl, jinak mohl odejít do Germány. Já si myslím, že ten Spartakus tam měl hodně věcí, co mohl udělat jinak. Ale nejvíc to asi posral ten Krixus, který prostě byl arrogantní, namyšlený frajírek, který si myslel, jak všechny rozseká, všechno udělá nejlíp, a pak prostě dostal na prdel. A tím pádem Spartaka prostě oslabil. Já bych byl rád, kdyby mi ta jízda tady trošku utekla. Seriálové vědomosti, přesně tak. Přesně tak. Tak řešíme seriály, ne? Kubí už se ptá na seriál Barbaři. A celkově jsem rád, když vznikají seriály z historie, ale měl by si něco předem zjistit, nejsem přísný jako Kuba. Tak zase jsme u toho, že můžeme být rádi, ale aspoň za něco, že jo? To jestli už, oni většinou tam nějakou tu pravdu dají. Jako měli by dát 100% teda pravdu, když je to z historie, ale... Ale ty Barbaři, Kubíno, jsou dvě, ne? Nebo dva? Jeden ten jsem viděl, ten se mi i líbil. A teď je nějaký na tom Netflixu nějaký novej, že jo? Chápu to dobře. Patragové, měj se hezky, já mizím na jídlo, tak čus. Jardo, měj se hezky, jsem rád, že jsi dorazil a pokud zítra budeš mít čas a chuť, budu rád, když dorazíš. Tak, co tam zase vyvádí ten počítač? Na to, že jsem chtěl zase hrát jenom hodinku, tak máme hodinu 21 minut. Což budeme chtít teď po tady té bitvě ukončit. Ať si to zítra můžeme nějak společně užít. Takže si připravte názvy měst, názvy třeba armády by něco, případně nějaký témata, který budete chtít řešit. Pam, pam, pam. Tak to trošku zrychlíme, poněvadž ten počítač neví, co se děje s tím světem. Nebyl to co Krixus udělal, bylo to chytrý. Jenom byl Spartak pitomec, když nepřítel krvácí, tak jeho potřeba dorazit. Jasně, ale společně toho dokážeš daleko víc, než když rozdělíš armády, že jo. Takže buď to měli vymyslet nějak, já nevím, nějak se domluvit a udělat něco pořádného, a ne se rozdělovat. Protože rozdělená armáda je úplně easy rozsekat. Sony, nazdár, vítám tě tady. Zítra tu budu na pátou, tak se případně připojím během streamu, jasně, v pohodě. Kubium, nastuduj si vznik vesmíru. Tak, už se nám konečně počítač blíží, což mám radost. A vyšlu tam i tebe, doufám, že nedělám blbost. Snad se ta morálka nějak nezlomí potom. Tak, připrav si zápalnou střelu, kdyby náhodou, což asi vypadá, že je zbytečný. Hezky, utočí na našeho generála. Vítek, tak víš, jak vypadal římský tábor v prvním díle? Přibližně ano. Patragon ano, jenže Krixus chtěl dobít Řím. Řím by rozpoutal spoury v Ilírii, Gálii, Hispánii a pak by de facto ovládl Itálii, protože tam by tam nebylo, nebyly bojeschopné legie. No jasně, ale i tak prostě to pokazil to. Rozložil armády prostě a bylo hotovo. A zničil úplně všechno, co oni tam dělali. To, že Spartakus se bál, což teda taky pokazil, že on byl poseroutka, chtěl svůj lid někam dovíst, Krixus ten prostě chtěl Řím dodělat, tak možná, kdyby ten Spartakus šel s Krixem, tak by ten Řím asi jako zdevastovali úplně, že by vyhráli, ale on myslel prostě na ty lidi, že jo. Krixus na ty lidi nemyslel, on prostě chtěl dobývat a Spartakus ten byl zase až moc lidský.
No a potom, když samozřejmě Krixus umřel nebo padl, tak už musel prostě jít do toho. Takže vlastně ho myšlenky potom porazily. Krixus měl dobrý nápad, ale podělal to. No. Patragon, prostě jako vždycky to podělá zženštělej chlap. Tak, vyšleme všechny do útoku. Krixus se proti Spartakovi zbouřil, no. Jenže Krixus ten nebyl žádný strategický člověk, to byl prostě jenom člověk, co rád bojoval. Takže ten by prostě, i kdyby, dám příklad, měli štítový hradby, tak on by je nepoužíval, prostě na to nemyslel, nepřemýšlel. Ten prostě chtěl jenom vraždit a dobývat nebo plenit a všechno možný. Tam provádíte, hoši. Tak. Další bitva tady proti rebelům byla vyhraná. Toho jsem si nevšimnul. Spíš jak snadno se tam tajně dostali. Tak, nevím, co tam Phantom zase dělá. Zkouším možnosti v nastavení. Aha, dobře. Tak, tohle máme. Nájezd. Nepřítel byl zabit. Hrozí spoura, ta nám hrozí už po tisícátý. Jak to vypadá tady dole? Jo, můžu hejbat konečně s armádou? Výborně. Takže doufám, že mi teda tahle armáda zautočí. Ať si to tady můžeme rozdat. A zkusím vás tady rozsekat. Jo, mi zdrhne tady přes celou mapu. Dobře. Dobrá tedy. Tohle máme. Tohle to tady budeme muset přestavit. A dáme tady obilnou farmu. Ohrady pro dobytek. A balné. Rovno ti tady předám nějaký zkušenosti. A možná, jak se nám to tady trošku uklidní, což se nám asi neuklidní, tak bychom mohli rovnou dobít Dimidy a konečně se jich zbavit, aby prostě to tady celý patřilo nám a už by jsem se nemusel k tomu vracet. Tak, co tohle? Ale pojď rozsekat tuhle armádu ještě, když to vidím. Ať do zítra teda můžeme jít s čistým štítem. Budu muset tady vyřešit toho Fantoma, který zase samozřejmě tady vylákal nějaký rebely na povrch. Fantome, měl by si znát pozor, kterým se bavíš. Já si myslím, že do města asi hodně zveš Mikeyho, viď? Mikey, ten si skočí tam do nějaký hospůdky, malinko se tam rozmluví a je to na světě. Jako tady. Mikey tady vládne svý provinci a nestalo se mi snad, že by to tady bylo někdy klidný. Stále jsou tady rebélie. Mikey je můj člověk, tak ale potom se nemůžeme divit, že furt bojuju proti rebelům, že jo? Dobrá, přátelé moji, já doufám, že se vám dnešní stream líbil. Zítra nás teda čeká hodně práce. Doufám, že za ty 2 až 3 hodiny uděláme nějaký skok konečně, abych už z tady toho nezašílel a nevyskočily mi tady vlasy až ke stropu. Mikey klídeček, jinak zažiješ rebely u sebe doma. Jak je na tom moje město? Kaštané, podívám se na to. Já si myslím, že se na tom... Že jsi na tom úplně dobře, hele. Když se podívám na Fantoma a na Mikeyho, je to katastrofa a ty seš tady úplně v klidu. 87 plus 3,
za každý kolo, jinak jsem tady přejmenoval i Handíka, takže máš tady Handíka u sebe. Tohle si podle mě taky někdo přejmenoval, nevím kdo. Vítku taky no, ale mě štve to, že herci umějí latinsky, jsou to Němci, mají bavorský přízvuk, mají dobové oblečení, ale hrajou to katastrálně. Jo, to je pravda. Jo, vlastně já jsem to pouštěl a tam je ta Němčina, no. A proto jsem to nedokoukal. Pecka. To je jak ve skutečnosti, no. Já si myslím. Dobrá, přátelé. Já jsem teda rád, že jste všichni dorazili. Rád jsem vás zase viděl. Uvidíme se zítra, pokud se něco nepřihodí, což by se nemělo přihodit. Už teď se na vás těším. Doufám teda, že si přinesete plno témat. Plno radosti. Že hlavně dorazíte. Kupte si k tomu nějaký bramburky, nějaký pitíčko. Já bych ti klidně vypsal všech 2000 znaků na disu. Kdybych jenom vypsal největší chyby v seriálu. Ne, radši ne, Kumíno. Já vím, že ty seš takovýhle agresor, že ti tam vadí i ty sandále, jinak měli sandále úplně jiný. Mějte se hezky teda, vy co půjdete spát, tak vám přeju dobrou noc, zbytku přeji krásný večer a uvidíme se zítra. Čau, čau.